Tak co se týče dnešního utkání, co bych tomu měl říct? Byla to taktická bitva, naprostý minimum šancí na obou stranách. Myslím si, že dneska defenzivy zahráli výborně. Mě z hlediska našeho těší to, že třetí nula vzadu ve třech zápasech těžkýma soupeřema. Skvělá návštěva a myslím si, že utkání odbojovaný z obou stran jako před oběma kolektivy musím smeknout. Kolik vám tady hraje odchovanců, nebo máte tady nějaké odchovance? Tak odchovanci jsou téměř všichni, řekněme z toho 16 zčleněného kádru. Nám pět hráčů přišlo odinut, jinak víceméně všichni mají kořeny tady. Vy jste přišel z RMSKáčka, dá se říct, do Železnice. Jak tady jste bylo, pět roků? Sedm. Sedm roků, utíkáte teda, pane Blažej. Snažíte se tady budovat něco, jako jste se snažil a vybudoval? V Bydžově mládežnická základna zvětšuje se, něco jako když to převedu, tak v regionu pamatuju, když Olda Velich, to určitě znáte, udělal Javorku, což je něco Bělohrad, něco Lázně Bělohrad, Lázně Železnice, něco taková velikost, že bys to třeba zasloužilo. Vy jako odborník na mládež, když jste ještě zasedal ve výkonném výboru Fačuru, aby věděli diváci, jaká jste persona, tak nepřemýšlíte o tom, že tady budete něco na vyšší úrovni pro mládež? Tak víte, že nikdy nejsem spokojený s tím, jak to jde, takže samozřejmě se posouváme. Teď trošku mám radost dorostu, hlavně z jejich tréninkové morálky. Co se týče těch mladších kategorií, tam je to o trenérech. Tam to není o zájmu hráčů, ty tady prostě jsou, ale spíš jde o to, jak je ty trenéři připravují. Jo? Když vidím Pepu Čisteckýho, jak si hraje třeba s tou svojí kategorie, tak tam je vidět evidentní progres. To samé se právě týká zmíněného dorostu. Sleduju taky občas na Facebooku, že tam dáváte reporty, což asi si myslím zaslouží příznivci. Dřív se říkalo, že bafuňáři musí fungovat trojúhelník. Bafuňáři, trenér a hráči. Souhlasíte s tím, že v současnosti už by měl fungovat ještě k tomu příznivci, aby byli jako rodina, čtyři jako výhroty? A železnická rodina je velká rodina, já si myslím, že tady to funguje. Já si myslím, že jediný, co mi trošku tady chybí, je větší taková kapacita z hlediska ty sportovně technický, aby ten fotbal viděli prostě očima trenéra. Ale jako co se týče diváci, bafuňáři, hráči, atmosféra, tak to tady je super. Tak to je super. A tady máte jedno hřiště, nebo máte ještě tréninkový? Ne, bohužel Železnice trpí na to, že opravdu má jedno hřiště a musím říct, tím je ovlivněná i ta zimní příprava, protože my za vším musíme dojíždět, ať je to Lomnice, Radim, či něco jiného, prostě tady se prakticky přes zimu neobjevíme a to je problém. Tak jo, děkuji vám za příjemný rozhovor, co vám daří.